kartu. Ta medaile korunní, to je jednoduchá a klasická forma a teď připomíná tělo medaile z křišťálového skla. Vysoko svým charakterem před milion let a je to navíc materiál dlouhou historii a tradici. Kresu a kostce. První fázi výroby spojenost je násoba, a to vše jsou zbrčen procent do doby 860. Pak nás... Poté sklo po obvodu vybroušeno do čistého tvaru. Byl čistého plocha, na kterou se nejprve předkreslí a poté vybrousí ostré řezy. Řezy na povrchu skla pak odkazují ke stopům obruslí, které vznikají během hry a symbolizují tak jako dynamiku hry. Nakonec se na skle nanáší technikou malování drahé kovy, které se posledně vypálí v peci na 860. Kovové úroby jsou vysostružené z nerezové ocely. Na hotový polotovar je pak vygravírován oficiální název mistrovství světa v hokeji, pramenček následně pokové. Kovová obroučka odkazuje k takovým jako mantinovým, který vypadou plochu a hřenčů. Poslední fází je nanesení loga IIHF na rubovou stranu medaile, tentokrát pomocí techniky světotisku a vypálení na sestřici skoček. Design z duhy symbolizoval typické trikoloře, červené modré barvě a využívá vizuální identitu místní